Motokrosová trať v Marburgu. Vítány jsou všechny značky. Ačkoliv ve středu zájmu je Toyota, jmenovitě Land Cruiser, 4Runner, Hilux a další. Říká se jim taxibuše díky jejich odolnosti při cestách pouští. Toyota mívala reklamu, kde stálo, dostane vás k cíli i zpátky. A to skvěle shrnuje sílu toho auta. Dostane vás k cíli, ale především vás dostane zase zpátky. Zhýčkaní fanoušci milují Land Cruiser, robustní, výkonný a prostorný terénák, jenže je bohužel drahý. Nicméně je skvělý pro cestu z Hamburku do Mauretánie. U Toyoty vážně nenajdete dvě stejná auta, protože každé vozidlo se dá přizpůsobit pro konkrétní použití. Každý má jiné potřeby, chce dělat jiné věci. Ať už chci jet daleko, nebo se jen projet, do obchodu, nebo táhnout přívěs. Přizpůsobil jsem si šasí, kola, motor, interiér, přidělal zvýšenou střechu z postelí. Možnosti různých úprav jsou nepřeberné. Modelová řada je víc než nepřehledná, což je noční můra mechaniků. Jen pro samotnou sérii Land Cruiser E7 vytvořila Toyota za 11 let více než 250 různých modelů. Vše to začalo v roce 1951 postavením prvního terénního vozidla BJ40. Pak z linky sjel FJ45 a to v nespočtu různých variant. Toto je model, který Toyotu proslavil v Německu a přinesl jí tady nehynoucí slávu. Ten můj vypadá jako klasický terénák. Má pevný žebříkový rám, dvě pevné osy s listovým odpružením, naviják s elektromotorem a motor o objemu 3,8 litru a 125 koňskými silami, který je věčný. Ku podivu má tento červený vůz najeto pouhých 21 000 kilometrů. Byl ve výbavě dánských hasičů celá desetiletí, ale zdá se, že nebyl příliš často nasazován. FJ55 z roku 1977 je exotický model. Jeho podivná přední maska byla kontroverzní. Toto skvěle zrekonstruované bývalé auto pro zahradníky patřící šlechtickému domu Turn Taxisu už jezdí jen na srazy. Spotřeba paliva mezi 15 a 20 litry na 100 kilometrů je v skutku hodna šlechty. Jo, je to skvělý zvuk. Ten motor je vážně slyšet nejenom když stojíte, ale i když jedete. Víte i, kolik máte zrovna otáček. Není tady otáčkoměr, ale podle zvuku poznáte, kdy máte přeřadit. Většina těchto aut zažila hodně. Některá mají najeto miliony kilometrů a pravděpodobně strávila hodiny v opravně. Ale typický řidič taxibuše si své auto opravuje sám. Osy vydrží v porovnání s ostatními auty dlouho, ale nikoli na věky. Náhradní díly jsou drahé a těžko se schání, což není zrovna dobré, když máte poruchu v Zimbabwe. Pouzdra ložisek se dají sundat napravo a nalevo jsou otvory. Čepem to pěkně vyrazíme a vyměníme zprava doleva. Vyplatí se udělat si takhle kompletní rekonstrukci osy. Samozřejmě, že vás to na něco přijde na materiálu, ale když to uděláte, máte dalších 200 000 kiláků vystaráno. Taková výměna rozpěr není vůbec jednoduchá, oprava může zabrat i pár hodin. Jestli má mít taxibuše dlouhý život, musí se jeho majitel snažit. Mezi klasickými taxíky buše najdeme i nový Hilux, který Toyota nedávno uvedla v Německu. Bude šestá generace tohoto hojně prodávaného pracovního koně úspěšná ve zkoušce času?